Kobeřice na Hlučínsku, ulice Slezská, číslo popisné 53. Předmět našeho zájmu je ze silnice takřka neviditelný. Spolu s okolními jej dokonale chrání vysoká hradba Stují. Ale stačí projít hlavní branou a rázem se ocitneme na Slezském statku jako z konce 19. století. My zaměříme pozornost především na srubek. To je ovšem nářeční pojmenování, správně česky špíchar. Sklad obilí, jaký býval nutnou součástí každého takovéhoto selského dvora. Srubek je památkově chráněn a patří mezi ty, které potkal šťastný osud. I jemu se dostalo v nedávné době podstatného vylepšení s přispěním financí z Moravskoslezského krajského rozpočtu. Jeho vlastníci jej mají neustále na očích. Zabydleli se totiž hned naproti v obytné části statku. O historii se velice zajímám a samozřejmě zajímám se o historii statku, kde vlastně žijí se svým manželem a se svojí rodinou. Statek je vlastně typickým, si myslím já, hlučínským statkem, jak se stavěli v 19. století. Pokud si všimnete třeba tak, že má tvar písmene U s širokým vjezdem a na konci vlastně toho vjezdu je velká stodola, která měla také dva vjezdy, jeden, aby tam vůz mohl vjet, pak se otočil z druhé strany a vyjel zase zpět. Na tom statku ještě najdete mimo jiné, kromě stodoly, tak jsou to stáje samozřejmě, kde byly krávy a koně. A pak naproti těm stájím pak stály vlastně takzvané chlévky, kde byla prasata, vedle toho kurník, pak tady byla takzvaná kolesovňa, kde byly vlastně kočáry a brička uskladněné. No a pak tady byly velké kůlny s přístřežkem, kde byly zemědělské stroje. A teď už se dostáváme k hlavnímu hrdinovi našeho příběhu. Takovou asi nejdůležitější stavbou, kromě stodoly samozřejmě a chlévu, byl srubek. Srubek je v hlučínském nářečí a znamená to špíchar. Ten špíchar si myslím, že asi stál na většině takových usedlostí zemědělských, u těch menších i větších sedláků, protože byl důležitý z toho důvodu, že se v něm ukládalo hlavně obilí, vymlácené obilí, a to pro toho vlastně sedláka bylo velice důležité, co se týče obživy. Špíchar z roku 1857 je zcela ve stylu podobných stavení na slezských statcích dřevěná stavba na cihlovém nebo kamenném základu. Je čtvercového půdorysu. Trámy jsou nastavány tak, aby do sebe dokonale zapadaly. Nejspíš nás překvapí, co vlastně tvoří vnější plášť celé stavby. Zvenku pak ta dřevěná stavba byla omazána přímo omítkou, která je tvořena hlínou a nasekanou slámou. Dříve to byly plevy. Žijeme tady už vlastně více než 20 let, když jsme se sem přistěhovali ze Štěpánkovic k rodičům a rodiče už zemřeli, tak teďka vlastně tady žijeme spolu a vlastně i naše rodina. No a časem samozřejmě všechno chátra, všechno stárne, tak i ten srubek začal chátrat, byl postaven před více než 160 lety, no a zub času se na něm začal projevovat. No a před zhruba dvěma a půl lety jsme zjistili, že ty trámy se začínají prostě praskat, lámat a začíná se hroutit. Bylo nezbytné především podepřít srubek novými trámy, aby vůbec přezimoval. V té době šlo už o chráněný objekt. Majitelé se proto obrátili na památkáře, aby ti poradili, co dál. Protože první vyčíslení prostě finanční bylo velmi tedy vysoké, tak jsme samozřejmě se snažili získat na to i nějakou dotaci, což se nám potom ve spolupráci s Národním památkovým úřadem Ostravě a odborem kultury a památkové péče Moravskoslezského kraje podařilo. Rekonstrukce znamenala nejdříve zbourání starého srubku. Prováděcí firma pak zbytky stavby převezla do svého ústředí na Vsetínsko, kde špíchar v podstatě znovu podle plánu sestavila a převezla zpět do Kobeřic. Tady ještě srubek dostal novou střechu a zmíněnou mazlavou omítku. Jsme rádi, že teda se nám ho podařilo zachránit i pro budoucnost, pro další generace, a to byl ten hlavní smysl a cíl.